Ahoj párci, já vás vítám u nového videa. Dnešní video bude takový předvánoční, já si myslím, že to stihnu vydat. Bude se to týkat teda Kady. A bude tady nějaká soutěž, jelikož jsou ty Vánoce, i když vy tu výhru jako dostanete teda po Vánocích, což si myslím, že snad teda nevadí. Ale rozhodl jsem se teda, že uděláme soutěž. Ještě v průběhu videa vymyslím, co pro to budete muset udělat. Já to napíšu hlavně teda dolů pod tohleto video, nějaký instrukce, co dělat, a nějak to teda vyberu. V průběhu videa to prostě řeknu, jak to bude a jak to nebude. Teda pravidla soutěže, abyste mohli vyhrát tohle plus ještě samolepku, možná tam ještě něco přihodím, to si potom řekneme na konci videa, co to bude celý ten balík a co pro to musíte udělat. Takže to jenom takhle na úvod. Pak teda se budeme věnovat tady Kady. Můžete si všimnout nového loga na dveřích. Pravděpodobně se to ještě trošičku změní, ten design toho, nemyslím jako těch samolepky, ale možná se dá ještě ten disk tady dolů, to ještě uvidíme. Mně se to teda líbí takhle, možná to půjde i na zadní okno. Pořídil jsem teda liťáky, viď, protože už tam nemám plechotrony. Takže liťáky, 16, myslím si, že je to dost lepší to auto. A v neposlední řadě, co jsem říkal, že bych teda chtěl měnit ten front z toho Tourana. Takže to se mi povedlo, hodně dobrý klub zase. Byl jsem proto u Chomutova. A povedlo se mi v šedý barvě, ten nárazník z toho Tourana, i s ostříkama. Nebo jako s těma dírama na ostříky. S mlhovkama, s bříškama i s maskou. Za hrozně dobrý peníze. A co je lepší, že je to teda v té šedý antracitové barvě, takže to nebude tak křičet, že já to tam hodím normálně teď, potom se to nechá nalakovat do barvy teda. Ale budu s tím moc jezdit a bude to vlastně vypadat skoro totožně takhle jako dodávkovsky. Takže to tam teda chci dneska naimplementovat a myslím si, že to bude cajk. Takže ten předek na té Kady nebo Touranu jsem nikdy nesundával. Ale vypadá to, že drží tady klasicky ze zhora. Dva, možná čtyři šrouby, potom to bude držet nejspíš tady, že jo, a ze spoda. To bude pár šroubů, takových 5, 4 si myslím, zhruba, a uvidíme potom u toho Tourana. Jsem koukal, že to drží i tady, ale tady se, to je vlastně do té výstuhy. Tady to drží jenom ten vršek, protože tam to vlastně nemá jako kam sjet, že? Protože tady je to v jednom celku, kdež to tamhle, tam je to pod tou maskou. Takže pustíme se teda do toho. Takže ku podivu sundat ten nárazník je hodně jednoduchý. Drží to vlastně jenom tady fakt na těch šroubech, co jsem ukazoval. Plus tady je takovej blbinec. Ten zaleze sem tady do blatníku, tadyhle do toho místa. Takhle. Ten je tady na nárazníku. Teďko ještě teda přemýšlím o tom, že tady můžete vidět, jak to je to, ale to pak, až se bude jako lakovat, tak to mě vůbec netrápí. To bude úplně to nejmenší, ale přemýšlím, že fouknu do struktury ten spoj, protože ten je takový vybledlej, takže to rovnou asi oblepím a prostě to fouknu, jenom tak to popráším, aby to bylo černý zase. A tady jsem zjistil, že to asi buď nikdo nedobrzdil, anebo někdo do toho najel. Je tady ruplá chladičovka, tady, tady a tady, ale tady se to zdá být OK. Tady je to od koule, no. Tak kdyby třeba někdo chtěl komplet nárazník, na Kady je jako v celku v hezkým stavu, nikde mu nic není. I s těma bříškama na mlhovky, tak ho nechám, klidně prodám ho, nevím, třeba za litýr nebo něco takovýhleho. Dohoda, no, mně se to tady bude akorát válet a zabírat to místo, takže kdyby náhodou někdo chtěl nárazník strukturovej na Kady, tak můžete mít. Takže
že už mám připraveno a můžem to tam jít nastrojit. Já si vydám akorát ty blbosti z toho nárazníku, tam ty, co jsem ukazoval, že to tam drželo v tom blatníku. Takže to si připravím, jinak ještě jsem tady láknul ten spodek tou strukturou, aby to nebylo tak ošuntělý. Myslím si, že jako velká paráda, takže to tam nasadím a bude to nádherný. Bude to paráda. Hezu. Všechno v pohodě. Nárazník je na místě a jako myslím si, že je dobrý. Sice to vypadá trochu, jako kdybych to rozmlask, ale za mě teda dobrý, potom se to hodí do barvy. Tadyhle to zase budu řešit tak, že se to zatmaví, aby to byl jakoby tmavý chrom, to samý tady. A vlastně to auto ze zádu půjde do jiný barvy, zhruba do půlky, uvidíme, jak to tam bude. Takže pro dnešek by to bylo hotový, vypadá to takhle a je montáž jednoduchá. Akorát tady, teď si myslím, jestli to bylo i tam u toho nárazníku, jo. Ale je tady takovejhle jakoby schůdek, tak nevím, jestli to normální nebo ne, ale asi ne, podle toho, jak to sedí tady, tak si myslím, že to normální není. Ještě by se nelíbily tmavý lampy, protože tady ty hrozně svítěj, což není nic na škodu, když světla svítěj. Ale myslím, jakoby ty vnitřky, jak jsou stříbrný, tak by se mi líbily třeba černý, tak možná ještě s tím potom něco provedu, uvidím. Takže pro dnešek končíme a možná zítra po zítří pokračujeme. No takže opět se vám hlásím, můj z garáže. Budeme se soustředit teďko teda na kady. Já jsem od Martina z Auto Primax tady objednával brzdy zadní a tlumiče na kady. A rozhodl jsem se, že teda rovnou, to tady máme ještě jako s klukama, co jsme dělali, já už nevím na GTIčku. Všichni na GTIčkách jsme dělali s tím foliatekem. Tak to udělám i tady, aby to trošku jako vypadalo, že jo. No a tady jako vzadu jsou vyteklý tlumiče, takže to úplně není jako příjemný s tím jezdit, že se to jako houpe úplně a jako fakt to není dobrý. A ty brzdy jako taky dobrý. Já si zase vemu lampu, abyste mě jako tak aby to bylo vidět. Takže brzdy jako opravdu už nejsou jako dobrý. Plus ještě, co jsem zjistil, tak mi tady chybí kroužek. To jsem jako teda věděl, ale musím ho tam dát, protože to hrozně jako mlátí. Když jedu třeba 140, tak to prostě s ním se nedá. Je to normálně, jsem myslel, že mi uletí kufr nebo něco. Tomu vůbec nepřidávalo ještě ty vyteklý tlumiče a je potřeba to prostě udělat. To samý ještě tlumiče potom napředku. Nakonec jsem se rozhodl, že asi to auto snižovat nebudu, prostě jedno auto si nechám úplně normální a nebudu ho snižovat, aby se s ním dalo normálně jako fungovat. Furt tam jako to nutkání jako položit to trošku jako je, ale nechtěl bych to snižovat jako třeba tady to. To prostě to je úplně zbytečný, že jo. A no, prostě dnes se do toho pustit. Mně teďka teda zase došlo, že jsem vlastně neřekl jak na to, takže povolíme si tadyhle ten šroub, tady, co je. Ale to zase teďko bude hodně světlý, sakra. No to je jedno. Vidět to tam jde. Takže povolíme si tadyhle ten šroub, to je 15 a 13 lamden, to samý je tady pak dole. Tadyhle z těch místech, tady. Potom vypadne tohle. Mi to nepůjde, tam se musí zapáčet, takže ten třmen tady ten vypadne ven. A pak tady jsou vlastně tadyhle, tady je 18, aby jsme sundali tadyhle ten držák, jak se tomu odborně říká, ale ten držák, aby jsme mohli vyměnit kotouč. Kotouč drží tady je zrovna křížák, takže
Tak, tady to je myslím, že 18 na dvou šroubek, zase za tím štítem tady. Takhle. Tady. A bude to cajk. Takže brzdy máme hotový, já jsem to i takhle natřel, myslím si, že je to dobrý, natřel jsem i ten štít takovou matovkou černou, pololesk, no pololesk, jako takový to, kotouč vyměněné desky taky samozřejmě a natřel jsem i ty předky, aby to trochu vypadalo, no hele, dobrý si myslím. Určitě plno z vás bude nadávat, jako proč jsem to natíral, že je to prasácký, tohle to, že jsem to neměl odstrojený, ty předky. Ale víte, co vám můžu říct? Že je mi to úplně jedno, protože tady to auto není úplně tak na krásu zase. A šáhnete si do svědomí, kdo z vás si celý třmeny vlastně jako rozebere a udělá to jako někde tak, jak se má. Takže... Teď se pustím do těch tlumičů. Já vám to ukážu, kde to drží. Takže tady dole, šroub, nevím kolikátka to bude, možná třeba 20 nebo něco. A pak je ještě jeden šroub, tady, takhle nahoře, tady. Takže to je celý, jenom si to pak přizvedneme tady, vyměníme tlumiče, protože tadyhle ty jsou snad ještě původní. Normálně. No. Ty už to máš za sebou. Takže, vejfuček. No, hele. No takže párci, my máme hotovo. Kady je hotová. Doufám, že jízdní vlastnosti budou daleko lepší než byly, že to nebude takový uskákaný, uhoupaný spíš teda. A že to nebude dělat takový ty zvuky, jako jaký to dělal, protože tam byly světý komplet zadní brzy. Takže tohle je hotový, co se týká kady. Potom budeme pokračovat samozřejmě dál. Potom se budeme věnovat dvojce, tam je taky potřeba pár věcí udělat, dopasovat kola a takovýhle věci, takže tam proběhne taky nějaká změna. Ale to všechno bude potom, až po té mojí pauze, kterou si asi dám celý leden, možná únor, uvidím. Samozřejmě sledujte mě na Instagramu, tam se dozvíte víc. Ale ty videa teďko nebudou teda vycházet. Ale možná třeba udělám jednou za čas livestream, což je možný. To nad tím jsem přemýšlel jenom, aby jsme zůstali třeba v kontaktu a aby to nebylo úplně mrtvý. Protože se vám určitě bude stýskat po mně, že jo. A potom teda budeme dělat ještě nějaký věci na šestce, tam je potřeba teda něco vylakovat. Jo, jedna novinka, pozor, mám jednu novinku, já si myslím, že až tohleto video vyjde, tak už to bude naskladněný na e-shopu. Já mám teda dva kusy tady a potom až už tady to 23. si myslím, že to vyjde, tohle video v pondělí, tak to už bude naskladněný, takže se můžete kouknout na e-shop. Já jsem udělal takovýhle zase snapbacky, protože jste se mě ptali na snapbacky, já už jsem si z toho sundal teda tu samolepku. Já to tam nemám rád, jinak takhle vypadá snapback. Coolnaverks. Takže můžete objednat jeden skladem 20 kusů. Takže kdo dřív přijde, ten dřív mele. A potom teda to hlavní, na co určitě čekáte, tak je soutěž. Mám tady dvě takhle větší ceny. Je to asi největší soutěž, co jsem dělal teda na Instagramu a na YouTube. Takže tohle je jedna cena, je tady tričko M-ku Coolnaverks. To byl vlastně takový první prototyp, takže jsme říkali, že ho dáme. Žádný jiný není vyrobený, jo, takže je to opravdu jedinečný tričko. Potom tady je hrníček Coolnaverks s novým logem. Pak tady je něco od Flachtu a potom tady jsou nějaký samolepky, poukázka a stromeček.
Tady v té druhé ceně, tady je kalendář, zase samolepky a zase něco od Flachtu, takže... Sice to dostanete teda po Vánocích, ale furt lepší než nic, ne. Zase dlouho nebyla soutěž, takže jsme se dohodli, že uděláme teda soutěž. A co pro to musíte udělat? V popisku videa to budete mít jako napsaný všechno tohle, co tady je. Ale musíte dát teda follow mě, co se týká Instagramu i YouTube, tak musíte dát follow mě, Kulnaverks profilu a flach.eu. Takže v obou dvou případech musíte followovat jakoby tadyhle ty tři profily. A prosím, mějte to otevřený, protože posledně, když jsem dělal soutěž, tak to taky se týkalo jako Instagramu a některý lidi to neměli vůbec jako otevřený. Takže prosím, mějte to otevřený, ať to můžeme zkontrolovat, jinak budeme vybírat vždycky dalšího výherce, jako tomu bylo posledně. A co se týká teda Instagramu, další krok, tak vložit fotku na otevřený profil se svým autem a označit hashtagem soutěžím KLNVRKS bez diakritiky. To je celý, jakoby jedna, abyste vyhráli jednu tady tu cenu. Potom na YouTube, zase ten stejný první krok, a napsat do komentáře pod video, proč bych si měl vyhrát a za to napsat svůj nick na Instagram, taky, aby jsme to mohli zase zkontrolovat. Spustíme to teda 23. tu soutěž a potrvá to do 30.12.2019, jo. Potom vybereme v 8 hodin 30. výherce, to se dozvíte všechno na Instagramu profilu. Vítěze označíme na mojem profilu i na Kůlně, takže se budete moc ozvat. To je asi všechno, jinak všechno budete mít teda napsaný pod videem, přesně, jako abyste si to mohli zkontrolovat sami. A já vám přeju hodně štěstí teda, abyste vyhráli. A myslím si, že jako není to bůh ví co, ale furt lepší než nic, ne. Co? Já se s váma loučím. Pravděpodobně se teda jako delší dobu neuvidíme, možná uvidíme třeba na live streamu. To by bylo všechno, mějte se hezky, užijte si Vánoce, šťastný nový rok a ať se vám daří, takže mějte se hezky, ahoj, vidíme se, pozor, buď leden nebo únor, takhle vydám, jinak se uvidíme dřív. A kdo by chtěl, tak mě může sledovat na Instagramu, tam budu dávat furt něco teda, protože bez toho určitě nevydržím, takže opravdu mějte se hezky, užijte si svátky a šťastný nový rok, ahoj.